Takže já vás zdravím u mého prvního videa s mluveným komentářem. Prvních pár minut videa bych chtěl věnovat seznámení se mnou a tématu videí, které budou následovat. Takže já se jmenuji Honza, ale spíš mi bude ladit uchu Revy. Jo, je mi 15, fakt mi není 30, jak jsem se někde dočetl. Chodím do základky v Opavě. A jenom tak mimo pro ty, kdo by mě chtěli zbít, tak jsem celkem na mod. Takže to neskoušet. Tak. Teď něco k tématu videí. Viděl jsem, že vlastně nejvíc shlédnutí je na videu, jak vydělávat. A proto jsem se rozhodl, že se tomu tématu budu věnovat dál. A to tak, že to vydělávání proberu tentokrát hobby, to znamená, že co jedno video, to jeden způsob vydělávání. Ve videu bude cesta k instanci, kde se bude vydělávat, potom koho máte zabít, po případě co máte těžit a ještě vlastně kolik to vydělá, řekněme, za hodinu. K mému kanálu na YouTube, tam je, jak jste si jistě všimli, je neadekvátní pozadí, tudíž avatar v mém případě. A vím, že to k tématu videí, které točím já, neadekvátní, nicméně vím, koho mám poprosit, aby mi udělal nové pozadí, takže asi do měsíce se tomu začnu nějak věnovat. U videí se změní jenom jedno, a to značí hodnocení. Palce nahoru a dolů, ty tam už nebudou. Rozhodl jsem se tak proto, protože palec dolů umí dělat každý, a hitru zrovna málo nemám. A komentář, co bych měl zlepšit, vlastně nenajdu, takže je to tam celkem zbytečně. No a po vás bych chtěl pár věcí, to znamená odběr, přidejte komentář typu jakým způsobem vydělávání bych měl začít a hudbu do videa můžete mi přidat. Odkaz na hudbu. Já už se sám rozhodnu, jestli tam dám nebo ne. A to bude asi tak všechno. Takže příští video bude asi do týdne. Podle času a já se loučím. Ahoj.